Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Já zdravím všechny z kopce. A možná si z kopci, stejně jako ostatní znamení, říkají, proč tady má radši ten telefon? Je to jednoduché, protože vnímám Shenshu věžbu, což je moje oblíbená věžba poslední dobou, hodně se k ní obracím. Mám v plánu si ji pořídit, ale teď na ní nemám, takže půjdu přes internet. Takže se podíváme, co Shenshu věžba má pro z kopce. 221. Jarní sen. Jarní sen. Vidíme? Tak. Já si tady jenom přečtu Swallows, Chips, Loftly and the Oriole Whales. Vlaštovky jemně štěbetají. Ale co je Oriole? Jsem to... Oriol, se schválně musím podívat. Žluva, no kde bych věděl, že Oriol je žluva. A žluva zpívá. Flowers bloom all over the courtyard. Květiny rozkvétají po celém dvoře. Odpočinutí na lavičce. Beze slov, bez vášní či smutného výrazu. Ne mnoho lidí má ten dar odpočívat, když všechno je v pořádku. Když můžeš, pak je to skvělé, pak jsi požehnaný. Pokud nemůžeš, najdi způsob, jak se to naučit. Je to samozřejmě jednoduché. Prostě potřebuješ nechat jenom věci být. Ale pak to vypadá, že nechat věci být je tak nějak mimo módu. Pouze několik šťastných ví, co to vlastně znamená. Ono to není držet se v tichu. Nebo být ti v klidu. Ono to nemá jméno. Je to nic. To je zajímavá věžba. Tak. Stejně jako u ostatních znamení, i u vašeho mi chodí vytáhnout jednu kartu ze svatého grálu, kterou si přečteme. Nevím, proč to tak je, ale tentokrát mi chodí číst ty věžby a z nich pak jako něco dovyložit. Jo, ale jakože, co je psáno, je dáno. Mi teď chodí. Raněný král. Dobře. Sál ležící v troskách s prasklinami ve zdech a rozpadajícím se nábytkem. Trhlinami ve střeše zahlédneme i kousky oblohy. Na trůnu sedí vznešený muž s korunou na hlavě a zaklání se. Je raněn na obou stehnech a z ran mu crčí krev. Z výrazu jeho tváře je vidět dlouho trvající utrpení. Blízko něho stojí hledač grálu. V rukou drží dlouhé kopí, z jehož vrcholku kape krev. Nad raněným králem se vznáší bílá holubice se svatou hostí v zobáčku. Raněný král je jeden z řady vyvolených strážců grálu pocházejících z rodu Josefa Arimatejského, Ježíšova strýce, který poskytl svou vlastní hrobku k uložení těla ukřižovaného mesiáše. Po událostech vzkříšení byl Josef uvržen do vězení, kde byl udržován naživu tím, že mu holubice každý den přinášela v zobáčku posvěcenou hostii. Tam jej navštívil i Kristus,
který mu svěřil svatou nádobu, již použil ke slavení poslední večeře a poučil ho o jejich mystériích. Josef byl nakonec ze žaláře vysvobozen a vydal se spolu se skupinou následovníků založit v Evropě kolonii, podle některých to bylo Glastonbury v Somersetu, a vybudovat chrám, kde by byla posvátná nádoba uložena. Z Josefova rodu pochází rodokmen grálských králů, kterým byl svěřen úkol uchovávat grál v bezpečí. Většina byla tomuto svému božsky udělenému úkolu oddána, ale jeden své povinnosti zradil a byla mu uštědřena rána, kterou mohl zahojit pouze určený nalezitel grálu. Králův život bude zachován až do dne, kdy tento neznámý bojovník přijede na hrad grálu a podobně jako Josef před ním, je i on udržován při životě holubicí, která mu přináší v zobáčku svatou hostii. Mezitím se hrad mění v trosky, v níž se nuzně protloukají potomci grálských králů. A svatý grál se tě ptá, jaké máš zranění? Smysl stagnace na této kartě je někdy chápán jako způsobený dobrovolným vzdáním se individuálních tužeb ve prospěch povinnosti a ideálů. Tato karta je rovněž považována za kartu vlastenectví a dokonce pokání. Ale tady nejde o žádné otrocké lpění na pravidlech. Hledač může spíše zjistit, že je veden k tomu, aby se více soustředil, stal se více bdělým vůči hlubším nárokům hledání. Karta poukazuje na naši náchylnost k ranám toho či onoho druhu, tělesným i duchovním, ale jde s ní ruku v ruce vrozený smysl pro vnitřní uzdravení, čímž se naznačuje, že odpykání sebou nese zotavení. Stejně jako raněný král musí čekat v naději na příchod toho, kdo ho uzdraví, tak i hledač může zjistit, že s úkolem je lépe počkat do chvíle, kdy nastanou ty správné okolnosti. Nevím, proč teď mě táhne pozorností podlaha v podobě šachovnice. Stagnace, nabitá moudrost, duchovní principy, změna života, sebeobětování. Možná si říkáte, no tak to je teda paráda, to je teda věžba. Ve spojitosti s první šenšu věžbou to dává hlubší smysl. Abyste se naučili být v meditaci, v onom nic, potřebujete projít fází zranění, z kterého se vyléčíte skrze odpykání si svých chyb, skrze hlubší sebezpyt. A zřejmě hledač grálu, který tu stojí, přináší vysvobozující otázku, která, když není položena, není možné uzdravení zraněného krále. A pak karta ukazuje ještě na jednu zajímavou věc, a to na tu holubici přinášející zraněnému králi hosty každý den, že duchovní ještě neznamená nežít ve fyzickém těle, že duchovní také je být nemocný, být nemohoucí. Duchovní neznamená být pod ochranou a žít šťastný život za všech okolností. Být duchovní znamená uštědřit ránu druhému, stejně jako ránu získat. A to si tady zapíšu pro vaše znamení. Tady skopec,
uštědřit nebo získat ránu. Tak ať to moc nebolí. My se uvidíme příští měsíc.